začátku byla kostka. Nebyla to ledajaká kostka. Měla právě 6 stěn, 8 vrcholů, 12 hran. Všechny úhly pravé. Ne moc, ne málo. Právě tak akorát. Noc se testovala srážka. Srážka jenž měla potvrdit nebo vyvrátit teorie a dohady posledního desetiletí. Zatímco svět zamořovala zlá, kulatá monstra, největší mozky se strojily hyperhranatou částici. Její prototyp je v nebezpečí a Fred drží v rukou osud celé planety. Planety, stebek rychle.